Je krásně, že sahli k těm kořenům vlastně té čínské kultury, že jo, a že tam, že to dělají, si musím říct, na vysoké profesionální úrovni, že to má třeba, jako řekl bych, hlavně ty ženské tance velký půvab, takový jako zvláštní, i kostýmově zas úplně jinak, než my jsme zvyklí. A samozřejmě, že i hudba hraje svoji roli, že to má takovou určitě ojedinělou atmosféru. Já si myslím, že každé představení, nejen toto, ale toto zvlášť teda, protože bych řekl, že je ojedinělé, jak si nejezdí sem čínský soubor každý rok, nebo často už vůbec ne, jak z těchto krajin teda, je to vzácný a hlavně na té úrovni, kterou oni mají, tak si myslím, že to je právě vzácné vidět to v této podobě. A já si myslím, že tak, jak jsem řekl na začátku, že to určitě v lidech zanechá nádherný takový jako vysoce estetický dojem, a to si myslím, že zvlášť pro dnešní dobu, ale já myslím, že pro každou dobu je to velmi důležité. Úroveň je na vysoké profesionální úrovni, teda to znamená, že já bych tam nedokázal něco sám vytknout, že by tam bylo něco jinak, nebo to už je věc zase vkusu třeba. Říkám, mně se třeba víc líbila ta dámská složka a ty tance o té ženské jemnosti, než taková ta, jako většinou vždycky u těch mužských se znázorňuje nějaká bojovnost. Že to je taková trochu banalita, ale to je jaksi v každé kultuře, že ty mužky se vždycky musí mydlit, jakože teda jeden druhý. Takže když tak, já vždycky tedy jako, a tady zvlášť, jako to bylo jaksi velmi krásné podání toho, té ženské křehkosti a takové čistoty, a takové, bych řekl, až takové jak křišťály, že byly, že se mi tak líbily právě v tom projevu. Hlavně mít možnost to vidět a zažít, protože, jak už jsem říkal jednu poučku, tak jakože se říká, není třeba pěstovat mnohoučenost, ale přemýšlivost. Takže tohle to taky, samozřejmě, když vidíte takové představení nebo různá představení, no tak vás to nutí k přemýšlení a toho není nikdy dost, myslím. Já tomu říkám, jako když jdu na nějaké představení, to je jedno, jestli to činohra, opera, balet, muzikál, cokoliv, tak když se mi to nelíbí, to představení, tak tomu říkám, zázrak se nekonal. Jo? Protože já si myslím, že každé představení má být takový malý zázrak, jakože člověk by měl být takový jako okouzlený nebo zasažený. Jo? To neznamená, že když jdu na nějakou tragédii, že jsem z toho celý rozradostný, ale že mi to naopak tak zaujme, že to prostě nechá nějakou stopu ve mně. A tak je, vždycky mám radost z toho, když se to stane, když to je takový malý zázrak a já zapomenu, že jsem v divadle a že prostě nevnímám v tom momentě svoje problémy, že na všechno zapomenu a nechám se unést. Tak to je, si myslím, to je hlavní vlastně smysl toho divadla, vlastně jak si vytvořit tu iluzi, se dostat do úplně jiných dimenzí, a to vlastně si myslím, že právě tomu souboru se to skvěle daří.